krásně, že jste vždycky tady takhle ráno přivítáme. Ale že se to usmíváme, že jo? Dneska se hezky usmíváme, protože dostaneme co? Vysvětšení! A všichni se na něj těšíme a všichni se těšíme na prázdniny. Já! Vysvětšení! Se těšíme na prázdniny! Tak, já bych vás tady dělala dneska učit. Na Rakejte se máme vyšší hlavice, se nám měnili až včera. Ještě je budeme snižovat a židličky upravovat, takže se nebojte, že děti budou takhle pandat židličky. Můžeme to upravíme a vyladíme na začátku druhé třídy. Nám ještě děti trošku pověd za to, že jo? Tak jsem ráda, že jste přišli takhle ve velkém počtu, že stejně jako jsme přelnostně zahájili školní rok, tak ho budeme moci ukončit. Kdo tady má rodiče? Tak jdu. Tak budu na pocit se mnou tady, jo? Pozor, ještě mi ho půjde.